Ahoj, já zdravím všechny, tady je Vítek a jsem tady s dalším mým tutoriálem, tutoriálem, o programu Inkscape. Tady to video je pro všechny tvořivý lidi a jelikož se blíží velikonoce, tak budu dělat něco s velikonoční tématikou. Jako první jsem si stáhnul nějakou fotku kuřátek, skopíroval jsem si ji na Google a umístil jsem si ji do Inkscapeu. Pokud budete chtít vědět blíž, tak můžete navštívit můj Kurs na stránkách bsmart.cz, kde rychlým způsobem zjistíte základy, jak pracovat s tím programem Inkscape. A hodí se vám to samozřejmě i pro této video. Nicméně, budeme si chtít udělat takovýhle kuře. Mám tady tu fotku. Můžeme to teď obkreslit celý to kuře pomocí linky, ale jelikož uh, to pak vypadá zvláštně, když je to moc založené na realitě, tak uh, já si to kuře uh, zjednoduším pomocí tvarů. Tady si budeme dělat různé elipsy, tak tady to je velice snadný způsob. Trošku jsem si zprůhlednil ty jednotlivé elipsy, aby jsem viděl ten podklad pod tím. Vždycky dám CTRL D duplikovat, tak potom si ten tvar budeme moct upravit dál. Teď co udělám, označím si všechny ty tři elipsy a dám CTRL plus, anebo tady nahoře dám cestu a sjednocení. Teď můžeme udělat oko, to si uděláme další elipsu, nebo kruh a uděláme si ho trošku menší. Teď si dám ten tvar do spod, úplně pod tu fotku, tady tím přesune výběr úplně dolů, v tom výběru. Oko mi tady nevadí a půjdu dělat Uh, to už budu muset vzít tady nástroj uh, Kresbačar od ruky. Šlo by to taky pomocí tvaru, ale bylo by to celkem zdlouhavý. A teď, jelikož úplně nevidím přesně v té foce, kde je co, tak budu jenom tak uh, naznačovat. Kdykoliv pustíte tu myš. Tak se vám udělá ten jeden bod a musíte zase kliknout na ten bod a pokračovat v táhnutí té linky. Nejdůležitější zkratka v programech na počítačích obecně je CtrlZ a tedy zpátky, takže když se vám něco nepovede, nějaká linka, tak uh, ji můžete rovnou vymazat a zkusit ji udělat znova. To třeba pokud máte grafický tablet, tak to se dělá v podstatě neustále. Teď můžeme vymazat tady ten bod. Tady vidíte, jak ty křivky pomocí těch táhel upravuju. Chce to trochu cviku, ale Inkscape tady má docela příjemný to ovládání. A snad jsme se tak nějak trefili. Tak to bychom měli zobák. Teď si uděláme tady tu nohu. Tak. Ono to v té ilustraci nemusí být úplně nějaký. Přesný tvar, něco vám dovolí ta zkratkovitost a ten styl toho obrázku, té grafiky. Když chcete dělat ilustraci, tak i když je založená na realitě, tak je potřeba myslet na to, aby tam nebylo všechno popsané, všechno do detailu. Já myslím, že teď už můžu vzít druhý nástroj a postupně upravit ty body tady tou zadní nohou, tím pařádkem se nebudu teď zatěžovat. To jsou právě takové věci, které uh, si můžete dovolit uh, vynechat. A přitom to bude vypadat dobře. Teď už můžu kliknout dvakrát na ten tvar, vidím, že se mi spojily všechny ty elipsy do o, jednoho v podstatě velkého tvaru. A můžu teď upravit ještě postupně a vymazat jednotlivé body. Děláme jí stejnko, Víc. Tady můžu taky možná vymazat ten bod. Ten obrys je samozřejmě důležitý, protože to první mozku pozorovatele řekne, o co jde. Ale věřím, že vy si s tím poradíte ještě mnohem líp. Tak teď máme základní obrys hotový. Teď si označím všechno, dám si. Tady průhlednost dole 100%. Tu fotku už teď nebudeme potřebovat. Zatím dám si ji stranou a teď, jelikož už mám základní tvary, tak si můžu k tomu dát nějakou barvu a vezmu si nástroj Pipeta a můžu si vzít nějakou barvu z obrázku. To je úžasný trik ilustrátorů, který dělají digitálně s tabletama na počítači. Takže si dejí fotku, třeba krajinky a každou tu barvu vezmou přímo z té fotky, takže hned to vypadá mnohem přirozeněji, i ty barvy jsou k sobě sladěný. Opravdu nástroj pipeta je nedoceněný, aspoň ze začátku, ale díky tomu ten výsledek může stát opravdu za to. Teď co chci, tak si odstranit tu linku, držím Shift klávesu a zmáčknu tady na ten křížek, tím se mi vymaže obrysová linka označím tu nohu, ten pařátek a taky pipetou si můžu dát. Tak, teď si můžu ještě upravit ten tvar. Teď si můžu zvolit přesně tu žlutou z obrázku, nebo si tady vybrat žlutou, jakou chci. To už je na vás. Tak to máme v podstatě půlku hotovou. A teď, jak vidíte, tak já mám kolem toho svého obrázku chlupy, což uh, se dělá velice jednoduše když jste trošku obratný a hodně používáte klávesovou zkratku CTRL D a tady je to vidět, tady jsem si to přetvořil. Uděláte si vlastně takovou trávu pomocí toho nástroje kreslení. Když budete mít moc roztřisenou tu linku, tak tady je potřeba si zvýšit vyhlazení té stopy. A můžeme si udělat chlupy jeden po druhým. Ještě chci upozornit, že pracuji jenom s myší. V programu Inkscape tablet nepoužívám. A výhoda toho je, že v té vektorové grafici můžete upravovat každý ten bod a to se i docela dobře dělá myší. Vždycky je dobrý zastavit na konci, to vám udělá tu špičku a táhnout dolů. To už si když tak upravíme. jde o to vždycky spojit ty linky dohromady koncem, aby jste je mohli vybarvit, aby to mohlo být jednotlivý tvar a vyplnit ho výplní, což teď už můžu. Vezmu si pipotou barvu, odstraním si podkres. Tak udělal jsem si takovýhle vlasy a teď budu duplikovat, můžu si je zmenšit trochu, aby byly jemnější. A Dáme si takový srst. A nebo trávu. Tady ten návod platí samozřejmě i pro trávu. Tady to si taky dám stranou, zduplikuju si to a teď si můžu dát Ctrl plus plus, neboli tady cesta s jednocení. A teď už jednoduše si to přiblížím k tomu tvaru toho kuřeté a zatím to teda nevypadá moc vábně, ale postupně by to mělo začít dávat víc smyslu. Tady v tom můžete být opravdu kreativní. Teď co dělám, takže dávám prostě jenom duplikovat ten tvar a přesouvám ho podél toho těla toho kuřete. Teď nemáte co zkazit, vždycky se můžete vrátit zpátky. A v podstatě jde o to hrát si s tím tvarem, koukat se, jestli mi nikdy nevylízejí ty konce těch tráv a potom se to všechno spojí do jednoho tvaru. Tady na hlavu můžeme taky dát čupřinu, můžeme přehodit směr, takže nám ty chlupy jdou někde v místama doleva, někde doprava. Asi chápete, že to není nic moc těžkého, jenom se umět pohybovat v tom programu, Tady taky může mít chlupy. Nebojte se, že to bude vypadat takhle hrozně. Teď uděláme jemnější. Tím, že samozřejmě ten objekt zmenšíte, tak ho uděláte jemnější a tak to platí i pro všechno ostatní. Nos nám zmizel pod, tak si ho dáme zase nad. Tak už se budeme pomalu blížit. Vidíte, tak naše kůře už nevypadá, že je holí. Už to není jenom obyčejný tvar, ale se to docela vystouplo. Teď ještě můžeme udělat drobný odlesk tady v oku. To ohromně oživí cokoliv, pokud to má kus světla na sobě. Teď si můžeme udělat dvojbarevný ten zobáček. To udělám jednoduše, zduplikuju si ten barevný tvar, Duplikuje se mi na stejné místo a teď si zvolím trošku tmavší barvu, jenom abych poznal od sebe. A v podstatě teď můžu udělat několik věcí, vymazat pár bodů a udělat uh, ten zobák trochu víc plastický. Stejně tak můžu udělat stín té noze. A to je v podstatě ono. Tak a je to. Z toho, co mi tady zbývá, si můžu udělat travičku. A určitě vás napadne spousta jiných věcí, jak to vylepšit. Když dáme něco do pozadí, třeba modrý nebe, tak to hned bude mít zase jiný dojem. Můžeme tady nastavit nějaký přechod. A tady to už si můžeme samozřejmě použít, kde budeme chtít a jak budeme chtít. Hned v dalším díle si vyrobíme zadní část pohlednice a tady to si můžeme dát jako přední část. Tak jo, tady to byl můj návod na program Inkscape, tady je Vítek. Pokud se vám tohle video líbilo, tak určitě zkuste můj kurz na stránkách besmarted.cz. Ten kurz je pro začátečníky s Inkscapem, ale je tam i několik vychytávek, který by měli vidět všichni. Určitě se budu těšit na vaše reakce a doufám, že vám tady to video v něčem pomohlo. Uvidíme se zase příště.